Anorexie není o jídle, je o kontrole, potlačení emocí a hlubokým odpojení od sebe. Já chci v tomhle videu mluvit o anorexii jako z pohledu duše, těla i dnešní společnosti. A taky o tom, kde začíná cesta zpátky. Protože dnešní svět ti furt říká buď víc, buď lepší, buď hezčí, buď silnější. Je to vlastně odpojení od emocí. Anorexie je totiž extrémní forma sebetrestání, sebezáchovy zároveň. Chrání před bolestí, ale zároveň ti pomalu bere život. Je to tichá forma sebedestrukce, která vypadá jako disciplína. Anorexie je pomalý umírání, který společnost ještě někdy pochválí. Ty jsi silná, ty máš takovou vůli, ty jsi tak štíhlá. A nikdo nevidí, že zatím panika, strach, nenávist k sobě. Psychosomaticky je to válka proti tělu, válka proti ženskosti, válka proti potřebám. To trauma, který našlo tichý způsob, jak přežít. Víš, co je na tom nejděsivější? Že si začneš myslet, že tohle si ty. Že bez kontroly neexistuje, že bez hladu nejsi silná, že bez kostí pod kůži nejsi dost. Cesta ven je brutální, protože začneš dělat něco, čeho se celou dobu bála. Začneš cítit hněv, cítit smutek, cítit, že jsi byla zraněná, cítit, že jsi chtěla lásku, ale nevěděla si, jak o ní říct. A uzdravení není o tom, že přibereš. Je to o tom, že si přiznáš, že jsi snažila zmizet. Pak si položíš otázku. Proč jsem měla pocit, že nemám právo existovat taková, jaká jsem? Takže pokud právě teď hladovíš, není to o tom, že chceš být krásná. Je to proto, že tě uvnitř něco strašně bolí.